Čaute, čaute, vítam vás u nového videjka Assassin's Creed 3 a jsme tady v Bostonu a musíme tady následovat pana Charlesa Leeho, toho šmejda. Děkuji. But I think you overestimate me. Hello? Impossible, sir. This way. No, já jdu tudy, no. Já nemůžu běhat ani... Jo, můžu běhat, aha, lol. No ježiš, počkej, můžeme... Krádež! Zastavte ho! Oni nic neudělají. Kámo, já bych se teď tak rád složil na zem ty typky. Alebo že nemůžu. Teďkož jsem... Týpek, který má úkol nějaký. A tady je pejsek. Jožiši, ňu, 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 ňu. Tak co? Počkej chvíli. Jo, jasně. Já bych to chtěl sejmout ty briťáky, no, ale bohužel nemůžu. To jsem, aha, já se tam mám dostat dřív než on? Easy. Oh shit, to co bylo za parkour? Tady V2, ne? Pojďme. A jsme tady, easy. Takový parkourista, ne? Tady Hayton. To je Franklin... Benjamin Franklin je to, tohle. What's happened? I was robbed. The old Balkan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined. You mean the book? This is no ordinary book. It's an almanac. The first I ever wrote. Benjamin Franklin. Pleased to meet you. No, Benjamin Franklin. Nathan Kenway. You must be new to Boston. Why do you say that? You're still possessed of virtue. To stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but... You seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. Look, I'm not sure if I... It's all right, all right. If you have the time, hurrah! If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But should you somehow manage to restore it, you'll find me inside that general store over there. Mm-hmm. Well... That was interesting. To bylo zajímavé, hele. Až moc. A tady si můžeme vyzvednout zprávu, ale my půjdeme sem. To... Taver... Ne, počkej, co je tady to? Aha, to je nějaký Black Market, či? No tak Black není, ale... Cože? Jak mi to odpověděl? To mi ani nerozuměl. Máme 2850 peněz, jo, takže normální meč. Však my už jsme měli normální meč, tyjo, palné zbraně. 2000 liber? To stojí tolik? OK. Tak jo, máme les na koně a máme nasledovat tady pana Leeho. Ne, ano tak, jo, nice. We ride for the Green Dragon Tavern. Jasně. Do krčmy. Do krčmy. Do krčmy musíme dostat. Do krčmy se musíme dostat. He sent me a list of names and bade me ensure you could find them. And have you had any luck with that? A počkej, tam mám jít. To si spletl cestu. Jak jsem to dlouho nehrál, ale stále to umím komentovat, takže... To je to hlavní. Omlouvám se. Můžu... Počkat, se sednout je Ečko. Pozastavit se na zadní. Hiha! Docela by mě zajímalo, co to je za koně, jestli je to... Ten, co má rád jakože normální projížďky, nebo jestli je to ten tak... jakoby atletický, já nevím, jak se jmenuje. No, to je jedno. Píšte mi to a píšte komentářů, kdybyste věděli. Jasně, ty jsi... Víš co? Já jsem tam naboural. Teda ne naboural, ale... Omlem jsem...
Šoupli jeho koně. Co, máte problém se mnou? Co, máte se mnou problém? Tak ahoj. Tak co, tak se ukažte. Ouch, počkej, ečkem se musíme. Tak, ahoj. Kdo další, pane hoň? Tak pojďte. Teď jsem já na řadě. Oh, a ty teď pojď. Ještě vy? Jak můžu pálit? Fkem? Nejsem si jistý, jestli je Fkem či... Tak to bylo false. O, hodně je false. Teď jsem čekal. Aha, kvečkem se pálí. Chudák, ty vole. Já jsem myslel, že se pálí Fkem nebo něčím, ale ono to bylo kvečkem. Nice. OK, not bad. Já se tady piju vody. You lying, cheating, no good son of a bitch. Perhaps we've come at a bad time. Oh, don't be foolish, dearies. Please, sit. Fancy something to eat? A drink, perhaps? Or is it a bed you require? We've already let rooms here. Oh, yes. Of course. Masters Lee and Kenway, was it? I'll have your bags brought up. Do you require anything further? Only privacy. Jen soukromí, no. Správná odpověď, no. Jak jinak? Ale doba vypadá pěkně, by jsem chtěl žít víc. William Johnson. OK. Co mám dělat? Mám tady čekat, než někdo promluví. Sir, William Johnson. A pleasure. A good lad. If a bit earnest. I'm told you're putting together an expedition. We believe there's a precursor site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it. Sadly, my research has been stolen. Without it, I'm of no use to you. Then we'll find it. Do you have any leads? My associate, Thomas Hickey, has been making the rounds. He's quite good at loosening tongues. Well, tell me where I can find him. I'll see if I can't speed things up. We've heard rumors of bandits operating from a compound southwest of here. You'll likely find him there. Charles? Sir. We'd best be off. Of course. Vyrážíme. Všichni? Ty? Či jenom já? Aha. Tak asi jenom já. Charles si tady bude užívat svůj volnej den. OK, tady to bude trošku nudná část, ano. Ale pokud máte rádi Assassin's Creed 3, tak počkáte, že jo? Aha. Tak jsme ani tam nemuseli chodit, jakož už jsme tady. Jonesova obchůzka, nebo doufám, že to tam stalo. Thomas Hickey? Who's asking? Haytham Kenway. Is that supposed to mean something? Show some respect, boy. Peace, Charles. William Johnson sent us in the hopes we might expedite your search. But don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft. Then why are you just lazing around? Figuring out how to deal with those varlets. I have an idea. Well, let's hear it. I'll kill the lookout. Take up a position behind the guards. You two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. We have the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happened. Easy. Get into position. To vůbec nikdo neslyšel, jo. For me to take the first shot. To vůbec nikdo neslyšel tady to. Zabijte žonace pomocí střelných zbraní. Jasně no, tak OK no, tak si vezmeme tady nějakou kanu. A zabijeme tady jedno. Jak mám zahodit ten toto?
Já nevím, jak to mám zahodit. A je. O. Prolomit obranu. OK. Oh shit. OK. Tak asi to nesplníme. Jelikož já nemám žádný náboje. Oh shit, pomoc. Tak to bylo fus. Hate me, nevole. Utíkej, jako závod. Musím asi... Cože, já jsem... tak nic. Fall back, we'll be safe inside. What now? Nebudete. We can blow the door with those. Go on, shoot them. No, tak jo, já po nich vypálím. F-ky mířím a takhle vypálím. On with the show then. Tak, teď se ukážte v šmejdi. Co uděláte? Guess they wasn't so safe inside after all. Já, tak já si jdu vzít tady tu věc. Nebo co to je? Lay down your weapons, and I'll consider letting you live. I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner. Nothing rightful about Mr. Johnson. I won't ask again. Agreed. Tak platí. Nebudu to opakovat. Tak jo, no, tak pojďme sejmout, no. Musíme si nabít, aby jsme mohli sejmout pistoli. Yes! Ještě pět jich musíme sejmout. Ach jo, nestihli, bohužel. Your kind has no need for books and maps. Who put you up to this? Never seen a person. It's always been dead drops and letters. But they always pay, so we do the jobs. Well, those days are done. Tell your masters I said as much. Who should I say you are? You don't. They'll know. Afem. This one's got some shot on him. Jasně, tak jo, mám je vylutit. Jasně, tak doufám, že budou mít nějaký kulky. Nice. Nedovolte, aby Hiki nebo Lee přišli o více než půlku svého zdraví. Tak to bude zajímavý, no. Poší. Ne, já si chci vzít toto. Nice, pojďme. Kde jsou ty šmejdi? Ahoj, da. Oh, shit, pomoc. Ne, já musím se mu tam to šmejdi. OK, pěkně tam simuli. Vezmeme si novou devítku. Teda, ne devítku, co tu melu za pičovinky. Počkej, tamhle budou ne nahoře, takže bychom si měli dát na to bachali. Takhle se zaměřuji a taky můžu mít palit jasně. Půjdeme dál, jelikož tady se většinou zobrazují už ty týpci. A... tady to bude zajímavý. Oha. Tak jo, ahoj. Au, shit, to bolí Yoshi. To mě nedělejte. What the fuck, nad ním se neukázalo ani nic červenýho. Mazej. Ahoj, ty skončíš dole, no. Ještě, že funguje tady ta fyzika tak, že když zabiju jednu. Au. Na koputě. Oh, sorry. Au, to jsem nechtěl. Tak ahoj, no, tak si měj. Odhodit zbraň, nice. Tak, pojďte uši. Tak, jeste. Aha, počkej, já musím zamířit. Ahoj. Oh shit, ne. Vedle. Cože? To je za šmejda. Musím si nabít. Rychle. Kdo skok? Debílek. Ať mu spadne i ta zbraň, budu šťastný. A nespadla. No, tak si vezmeme aspoň tak to. Jeho zbraň a jdeme dál. No, jen zjadevě, jak to bude tady. Ahoj, kámo. Tak co, kdo z koho? Asi ví, hele, jak to vypadá, co?
Oh, tak pojď sem ty šmejde. Tak, a měj se. Oh, shit. Debílek. Oh, kolik vás to je, hoši. Takže jeden půjde down. A ty taky půjdeš down za chvilku. Kamarád. Cože, my jsme ho nesimuli. Au. To má docela bolelo. Au. Hoši. To mě nedělejte. Asi musím jenom nabít svůj kanu a pak můžu jít po vás klidně. Kolikrát byste chtěli. Já se tady musím si toto. Pokud jste pálili, hoši? Ha? Ha? Takže pojďme blíž ještě trošičku a ahoj. Ok, ten je down. Kdyby jsem to mohl asi zahodit, je tu zbraň. Au. Vyšmejdi. Ahoj. No, ano tak. Plus ať si co nejrychleji nabije Haven. Ahoj. Cože? Ok, my jsme ho semali. Ok, no problém. Kde tady máme další devítku nějakou? Teda, tohle jsem nechtěl vzít. Co? Oni jim dávají damage? Teda. On jim dal damage? Tak. Poslední, easy. A je to. Dokázali jsme to, máme full synchronizaci. Díky, pane Kinway. Teď mi pověste, co potřeba. No. Tell me what it is you need. The images on this amulet, are they familiar to you? Perhaps one of the tribes has shown you something similar. It appears Kanyan Gahaga in origin. Can you trace it to a specific location? I need to know where it came from. With my research returned, perhaps. Let me see what I can do. Thomas! What? Rent yourself a room. And a bath as well. I suspect we'll be here for a while. Asi tu chvíli zůstaneme. Chvíli. Ah, pochůzka, ne obchůzka. Jaj, tak já se mluvám, já jsem si to nepřečetl. Tak rychle. No nevadí, no. Takže já vám děkuji, že jste se podívali na dnešní videjko z Assassin's Creed 3. Třetí díl to je. A já vám děkuji, že jste tady zanechali like, odběr či komentář a čaute.